Místo modrého dresu oblékl zelený. Do souboje univerzit nastoupil Štěpán za Mendelovu univerzitu, kde studuje. V univerzitní lize ale hraje za HC Muny. Ve Winning Group aréně se tak postavil proti vlastním spoluhráčům. Pocity jsou smíšený. Je to zápas jako každý jiný, samozřejmě dojde víc diváků, o to je to speciálnější. Je to z toho důvodu, že se nejedná o ligové utkání, ale čistě exibice nebo derby dvou škol, tudíž každý student hraje za tu školu, kde studuje. Oba týmy po celou dobu podporovali fanoušci v zaplněné hale. Štěpánův tým měl za začátku mírně navrch. Muny ale brzy ukázala svou převahu, kdy vstřelila dvě rychlé branky. Součástí celé akce byl i průvod náměstí Svobody, do kterého se zapojilo mnoho studentů z obou univerzit, jak můžete vidět za mnou. Průvod studentů vyrazil z náměstí kolem 17. hodiny. Fanoušci pak před začátkem zápasu netrpělivě čekali u brány. Dlouhou chvíli si krátili především skandováním. Ze zápasu nakonec vítězně odešel tým Masarykovy univerzity, který tak Mendelu vrátil porážku z roku 2019. Pro Muny TV František Petru a Andrea Harmutová.